Nikdo nemůže za to, kam a do jaké rodinné situace se narodí. Někdo má při narození více štěstí, jiný má těžší startovací čáru do života. A to nemůžeme změnit, ale snažíme se s tím pracovat a zmírňovat dopady na životy těchto dětí. Ve škole by totiž všechny měli zažívat pocit bezpečí, jistoty, spravedlnosti a cítit se součástí komunity. Jak to funguje? Sledujte cyklus reportáží Škola pomáhá.